zdarec lidí. Kurva, tam na té Moravě severní, ne? Ty vole, jak se palí ta slivka, ty krávo. Už to, tam jste dobré lidi, dobré. Ale ty vole, 2 hodiny uklízím sníh, pak přijde Vánice, můžu znova, se na to taky můžu vysrat. Bojo, to, že mladý přivez tu škodovku, jste viděli, tu ometé, ne? Já to tady normálně celý musím ošurovat, jako debil, ale 3x za den. No, máme nedělu. Co s tím? Tož něco vymyslíme. Jo, tady to je z kopce. Jo. O. Takže tady udělám takový L-ko na rámeček, tady taky. Tady udělám patku, jakože vohnu plech podle toho, navařím ho sem, tady taky. A ze spoda do toho udělám závit. Teda, tady do toho L-ka udělám závit, klidně i do té patky a ze spoda to přišroubuju. Protože to mají ze zhora, vyvrtávají do toho díry, dávají tam zápustní šrouby a samý kraviny. Tak když bych do tuto L-ko udělal z takhle tlustýho plechu, si myslím, že by stačilo. A do tuto udělal závit, tak si myslím, a jo, že bych tam dal šroub, který by byl akorát zároveň s tím. Vlastně by mohl i kousek vylézt tady. A tady udělám jenom tyčku a patky. Jo. Protože já potřebuji za prvý, aby to bylo prostě takhle, rovně. No a ještě mi napadlo, že když to bude takhle rovně, tak vlastně se dá ještě možná kousek popojec, ne? Že by si se vyhnul tady těm 2 cm posranejch. To mi tak přišlo, protože když to tady zvedneš, tak tady to můžeš mít opřený přesně až tam. A tady už seš úplně v pintlich. To se si jednoduše, když si sem dám něco na vypodložení. Mladý má jako menší prekerku z nádrží. No a my se pustíme do té převodovky, ne? No, pustíme se do toho. Půl je hotovo. Co bych popřemýšlel? Když mi to někdo složí se zárukou na 5 let. Co budeme dělat? Kabáč?
Hamad. Kolínko, když napíšu do vyhledání Kolínko, tak to je super. No, tě vyjedou topenářský a tak. Poraď mi, jak se to jmenuje. Co pá vím. Šroubení. Hele. Hele, tady je přímo akováhle hadice. Třeba s 90 stupňovým kolínkem. No, to by bylo super. No, jenomže, tak počkej, jaký je to kategorii? Když na to ťuknu. Hadice. Katalog Gudrige. Oni převařovali tuto, jo, teda celý. Hmm. Tohle je nový. Hmm. Můj ty bože. Takže to Gudrič se to jmenuje. Hele. Vole. Daš koncovky. Mám to jist to? Natoč na video, vole. Je to natočeno. Výborně. Daš koncovky. Ty krávo, co budeme dělat? Ty pičo, ty jsou drahý, vole. Máš starosti, vole. A potřebuji v dubnu jet. Relí. Já už taky bych chtěl. Hele, čekuj to. Čekuju. Tady třeba. No, to je ono. No, takže to prostě dělaj, vole. Tady je to třipno, možná. 90 stupňů, no. 300, vole. Jo, hele, ono je tady miliardy, no. Tyhle, ale kouky třeba 1700, ty vole. Bude dražší než závěr, ležit nádraž, vole. A ta hadice, ta byla ideální, ne, přece, s tou koncovkou rovnou. Metr dlouhá byla, jo, 1,20 m. A to ti stačí, ne? Prostě to je, vole, já to tam prostě přivařím, a když to bude blbě, tak jdeme pro jinou kasty, vole. Jo. Ten má starosti, ty vole. Tak jsem zapřemýšlel a tím to končí. Výborně, ne, zůstal. Jsem ho udělal až moc přesný. Kurně, ty vole, ty foťáky překáží. Jako ten rád, ještě je ta nádrž, vole, regulérně jako. Ty piče. Ne, za zhora. Tak. A vy blíž. Je, moje kastle. Vem si to, prosím tě. Materiál. Železo. Materiál Leny. Bombu. A skateboard na sněhu nejezdí. Prdeli. Svítí se tu, větrá se tu, nikdo nikde. Aha. Takže jsem si třikrát uklidil sníh za neděli a já bych to asi tímhle ukončil, jako to vůbec nemá cenu. Do tepla a spát a zítra do práce. Dár.